Zdravím všechny minecraftňáky a makeňačky Já vás vítám u 11. a pravděpodobně posledního dílu naší adventure mapy Toy Story 2 e, Nacházíme se přesně tam, kde jsme skončili minule, což je tady tento stounový blok A čeká nás tady pravděpodobně jakési pistonové bludiště e, Ovšem já jsem tuto mapu po dobu našeho Banona Minecraft Boxu skoro nehrál Což znamená, že 14 dní jsem si pořádně nezespěl a nic jiného, takže mě napadá, že možná jsem si v Oskrimu trošku mohl pár skoků skočit, protože teď to bude e, možná trošku kostrbaté. No, uvidíme. Nicméně, nebudeme to zdržovat, a jdeme na věc. A my jsme teda. E, pane bože, co to tu je? Takže, co mi teď počkat? Aha, toto jsou jakési. Aha, pistony, které. Jo, jo, jasně, no, jsem tady. Tady jsou tedy stupátky, na které když stoupnu, tak se tady zvednou tyto bloky a. Upřímně tady absolutně netuším, k čemu je to dobré, ale... Asi abych pak věděl, kudy jsem šel a kudy ne. Těžko říct, ale tedy jdeme dál. Já se zkusím trošku tady proskomávat, eh, aby jsme třeba viděli nějaký penízky, tahle skeletuní hlava tu nepotřebujeme. Ale dobrá, jdeme, ne, počkej, tak to jdeme špatně. Takže já doufám, že toto bludiště projdeme bez sebe větších problémů. Zatím to vypadá, že postupujeme celkem, celkem zdatně a rozumně, takže snad to tak bude po celou dobu. Tak, tady to vypadá, tady dobře. Ty pistony, ty pistony tady působí trošku chaoticky, ale, ale asi je to lepší než normální bludiště. Další skeletonní hlava, tak ale tu musíme ukopat, aby jsme prošli. Tak doufám, že to můžeme ukopat. Co třeba neznačí špatnou cestu nebo něco, ale tady tuším, že nikudy nudy jít snad ani nemůžeme, takže, takže jdeme, jdeme dál. Já ani, ani zatím jsme nenašli žádný penízek, což je možná trošku škoda, ale, ale, ale nevadí, penízku máme dost, kolik, k se můžeme podívat. Jo, totiž já, totiž já už vím, kde je ten problém, já už totiž vím, kde je ten problém, já jsem si zapomněl nahodit to history texture pack a divím se, že to vypadá tak, jak to vypadá, takže za to se, za to se omlouvám a uh, počkat, kde já, kde já ho mám, kde já ho mám, to history texture já ho nemám, to by, to by byl problém a jsem si naprosto jist, že tady někde bude akorát jsem slepý, počkat, on to byl, on to byl tady ten, ano, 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 ano. Tak za to se dáme a pánové omlouvám, vy jistě jste si toho nejspíš všimli už v prvních okamžicích, ale já jsem tedy zapomněl, to tedy znamená to, že táhle náš penízek, tamhle náš penízek, to byl penízek a nebyla to teda ta skeletonní hlava, ale už se asi pro něj vracet nebudeme, takže, takže, takže jdeme dál. Za to se ovlou omlouvám, já jsem se to vůbec neuvědomil a, a, jak jsem říkal, 14 dní pauza udělá s člověkem divy, pardon. Tak, uh, tady to tady vypadá trošku nezabránit, takže na to se dávat bacha, i když tuším, že tady ani dolů třeba skákat nemáme, nebo něco takového. Tuším, že prostě a jednoduše máme dojít na konec. Takže, a my už jsme tady, my už jsme tady. Což znamená, že OK, že tady jdeme sem. A opět prostě ty pistony se takhle vysouvaly, vysouvaly. nemyslím si, že, to by, že by to mělo nějaký hlubší význam. Ale jednoduše, je to tak, jak to je, a nám z minici nebo dál. A my tady máme tady checkpoint, takže ten si určitě zmáčknem. A nyní tady z do nekonečna a ještě dál, což znamená, že tady to takhle krásně přeskáčeme. Já doufám, že to proběhne bez sebevětších potíží. Tak, super. Vezmeme si penízek. A teď přemýšlím, kudy pojďme dál, tohle to vypadá, že... A počka, tady je tady je jakási díra do zdi. Aha, na nahoru. OK, proč sakra ne? A jdeme dál, jdeme dál. Takže použil jsem stradery ohlášku, což, což mě i hned uh, degraduje na... <laughs> ne, samozřejmě, uh, počkat, ale já přemýšlím. Já vím, že já už si teď nepamatuju ty úkoly, co jsme měli minule, ale já si pamatuju, že bychom se měli dostat asi tam někam na ty vrata, že jo, takže... No, možná se tam dostaneme tudy, já doufám, že nespadnu. Ne, zatím to vypadá v cajku, počkat tady máme jednak bednu a jednak teda penízek, takže si teda počtem, uvidíme, uvidíme. Čekat, doufám, že jo, sebereme ho a přečteme si, takže jednak tady máme opět jídlo, což bychom se možná mohli dokonce najíst, protože samozřejmě bych a skoky nás velice vysluje, ale jsme nechali penízek. Jako, to je jak značka Mercedes, takhle na autě, ale sakra, nechali jsme ho tam, no co se dá dělat. Ale jdeme si teda přečíst, přečíst e, náš úkol. Tak, almost there, skoro zde. Takže počkat, jdeme si to a tuším, že almost, neměl by to být dramatický ml, no, těžko říct. You are almost there, don't give up. Uh, takže už si skoro tam, nevzdávej to. Volně přeložím, nevím si, jestli to. No, snad, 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 snad jsem to nepoplet. Uh, takže nemáme to vzdávat, takže jdeme dál a já fakt, já fakt teď tuším, že a opravdu strašně nerad uh, s, přiznám to, že pro Pavly podobně, podle mě tamhle je konec protože, protože právě někde ten, ten Rex, nebo jak Alex, nebo jak se jmenuje, nám dal úkol, že se máme dostat na ty zelená vrata. A já opravdu nerad tam skáču, protože musím přiznat, že asi se k tomu ještě dneska hodněkrát zmíním, ale musím říct, že Toy Story 2 byla asi zatím nejlepší adventure mapa, co jsem kdy hrál, já padám dolů a jsem mrtev. <laughs> oh. Aha, dobrá, tak to jsme pokazili, ale nicméně, já jsem dokonce i rád, já jsem to udělal schválně, ne, samozřejmě neudělal, ale, ale ještě aspoň o to díl si tuto mapu můžeme vychutnávat a můžeme jít s radostí a, a zatím, zatím elánem dál, takže teď už doufám, že to půjde, tady bychom to mohli os osvětit, my samozřejmě cel celou mapu šetříme s a nakonec nám jim 30 zbyde, no, holce, holce stávají těm nejlepším, i když já samozřejmě nejsem nejlepší, to ani zdaleka. Tak, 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 a teď počkej, kde jsme spadli? My jsme spadli, my jsme nedoskočili tam, že jo? Ne, počka, aha, jo, jo. Takže nyní tedy stoupám první krok na tyto krásně zelená vrata, která by se dali použít velice dobře ke klíčování, když tam vzor, nevím, nevím. E, nicméně, e, opravdu se bojím přečíst si táhle to, co je v té bedně, protože opravdu mám strach z toho, že se dozvíme jen a jen to, že už je konec a že už nás nic jiného nečeká. I když, hele, tady je, tady je díra kam si, takže my si jdeme, my si jdeme přečíst, ale v té bedně a a třeba se dočkáme ještě nějakého fajn zakončení, této mapy, takže e, jdeme, jdeme na to, takže tady si přečteme slimeball, nebo ne, přečteme, vezmeme si slimebou neboli planetku a Go Bus. Takže tady si uklidíme knížku a jdeme si tedy přečíst, co nám vzkazuje krabice s Alexem a otazníkem. A co z druhé strany, počkat, já jsem si nikdy nevšim. Aha, no, tam je taky Alex, aha. Tak, dobrá, jdeme si to přečíst. Go, bus, go! Aha, tak to jsme se toho moc nedozvěděli. Nicméně už je to takový ten finální hype, kdy se nemůžeme dočkat konce. A takže, takže, jdeme, bazí, jdeme. A sám jsem zvědav, co nás čeká. Aha, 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 takže by to bylo pokračování. Wow, kam jsme se to dostali? Tak, uh, tady si jdeme přečíst. Ah, oh, tady už ten název té knižky. Almost End. Takže jdeme si to přečíst. Uh, uh, a toto je uh, bonusová zóna. Nyní spočítej, spočítej tvé pizza planetky tokeny a umístí je uh, do nějakých wooden frames a, a v, každé, v, každém mini, v každém mini roomu. There are frames to each rooms. Uh, you will an... Jasně, jasně, takže pokud se nepletu, tak tahle, tahle místnost, jako by tyto mini místnosti mají značit všechny ty místnosti, v kterých jsme prošli. Jo, pod tohle tuším Andyho pokoj, pokud se nepletu. A my tady máme do každého tohohle frameu, což je tady tohle, umístit ty, ty, tyhle ty, uh, pizza a podle toho si tedy, podle mě, spočítat jako by score. Takže, jasně, počítat ve score, nebo spočítat score pomocí těch PISA to, planet tokenů. Vlastně, pokud nevíte, tak v toj historii tohle, ta planetka, myslím, že byla, že bylo jako by logo právě PISA planet, kde jste se ve filmu také podívali. Takže, ano, tušně správně, toto je tedy obývák. A to znamená, že my si tedy sem umístíme opět tokeny a jo, přesně, tohle je ta černá sedačka, tohle je ten zelený gauč, kde, kde, byl, kde byl ten mini dungeon, tady jsou ty schody nahoru, které, které nikam zřejmě nevedou. Další místnost je samozřejmě kuchyňka, takže naše pizza tokeny můžeme umístit Sem a je, je to nádhera, jak vlastně takhle přesně vidíte, jak přesně takhle byste si třeba udělali místnost a tak podobně. A sami, když si pamatujete, jak ten obýval byl v reálu, tak prostě, jak to je právě ve větším měřítku, to se mi neuvěřitelně líbí a je to opravdu parádní. Tady můžeme proskoumat, jestli tady náhodou někde něco není, i když tuším, že tady už nás žádné překvapení nečeká. A my tedy, aha, tady, tady je ještě, tady je ještě jeden frame. já teda trošku koukám, jestli jsem někde něco nevynechal, pravděpodobně ne. E, jdeme do další místnosti, tady ano, tuším, bude právě sklep, ano, který taky vypadá fantasticky, když vypadá ve finále, vypadá dost menší, než ve finále byl. E, každopádně tady to takhle umístíme. A máme jich ještě šest, tyjo, tak to nám jich tolik zbylo, nebo, nebo tolik ještě nás toho čeká, tak počkat, tady něco hoří. Aha, to jsou asi hořící truhly, OK. Tady, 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 byly ty, ty, ty nejhorší jumpy, že jo? Tady jsme vlastně skákali to, co nám vůbec nešlo, to, co jsem musel častokrát skipovat. Ano, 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 zlaté, dobré časy. Tak a nyní jsme samozřejmě v garáži, o tamtud jsme před přišli, toto se zelená vrata, autíčko a tady ty jumpy kolem, což znamená, že tady teda umístíme párek těch našich planetek a tedy pokud se nepletu, zbyly nám dvě, protože snad už jsme tady žádný frame, žádný frame nevynechali. Ne, a počkat, takže my se koukneme ještě, tady čudlík značí nic a co tady? Go back to spawn point, jasně, tak na spawn tedy nechceme a tady je ještě jakási, jakési multifunkční zařízení. Ano, tady je naše ender, ender truhla, Což tedy znamená to, že uh, from author a OK. Takže z Ender tuhle, počkat, tak my si uklidíme tady nějaký ty knížky, které už nepotřebujeme. Já totiž bych nerad v tom měl bordel. A takhle si uklidíme knížky, tyhle dvě si. Vezmeme, a tohle je teda from author a points, tak nejdřív se přečteme tedy points, uh, let me, jo, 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 jo. Poj, pojďme se podívat, jak dobrý vesmírný ranger jsi. Uh, jo, a tady vlastně spočteme ty body a podle toho, kolik budeme mít, kolik budeme mít pointů, si, si vlastně si můžeme spočítat, jakoby, jaký jsme fanoušci nebo něco takového. Takže to spočítáme asi teď, anebo ještě, ještě pravděpodobně si přečteme něco od autora. Uh, něco o autora O téhle mapě, Takže uh, doufám, uh, že, jste, že jste si to užili Že jste si užili můj pětiměsíční Tvrdou, ale dobrou práci uh, Vytvořil jsem toto uh, To take back to your childhood Jasně, vytvořil jsem toto Abych vás vzal zpátky do vašeho dětství A přinesl vám ty nejlepší vzpomínky uh, Doufám, že to byla dobrá cesta Že to byla pro vás dobrá, dobrá cesta uh, Now if you wish to thank me for the Samozřejmě pokud teď chcete mi poděkovat za tuto mapu, prosím jděte na Planet Minecraft Project Site, což je vlastně síť nebo web, kde se ta mapa stahuje a zanechte mi diamant, to je vlastně hodnocení tam na, tý, na tom serveru nebo na tom webu, favorites and komentář. Také můžete zanechat like pod mým map trailerem, a pokud jste si, jo, pokud jste dělali let's play na YouTube, uh, please add in the description. dejte do popisku videa link na my IT channel Pitchology, a já doufám, že já ho tam mám. Uh, a samozřejmě link na, nas, na, s těmi, na web s tou Toy Story Adventure mapou. Uh, see you soon, brzy naschle v mém dalším velkém něčem. Pitchblack.pl tak to byl vzkaz od autora této mapy, který teda nám přinesl to, že to bylo opravdu pětiměsíční práce, což je naprosto no neuvěřitelné, ale věřím tomu, protože, protože opravdu ta mapa byla obrovská a opravdu evidentně, evidentně to tak má být. A tady teď pokud se nepletu, tak my si to teda máme spočítat skóre, takže jeden pizza token, který nám zbyl je tedy za pět bodů a jeden gold point, co jsou tedy ty naše penízky, co jsou tedy ty naše penízky za jeden bod. Takže ok, my to jdeme tedy spočítat. Takže penízku máme tedy 64 a 64. No, měl bych si kalkulačku, ale kolik je to? 128, 128 a 28. To je 148 a 8 je 156, pokud se nepletu, panu, že pokud se pletu, tak mě zabíte. 128 a 28 by mělo být opravdu. Uh, 156, takže máme 156 penízků a uh, máme dva, dva ještě dvě planetky, což je, což je uh, 10, což je 10, takže to znamená, že máme 168, já ještě, já to, já, nezlobte se, myslete si u mě, co chcete, ale já to přece jenom radši ještě naťukám do kalkulačky, myslím si, že to vyjde 168, ale 166, tak buď jsem to napsal blbě do kalkulačky, anebo jsem úplně blbej. Uh, samozřejmě 8, 8, je 6, takže 166. Počítal jsem to špatně. Špatně, jsem retard, housy se retard, napište mi to do komentáře, prosím. <laughs> Ale máme tady 166 bodů, což tedy nevím, jestli je dobré nebo špatné. Jdeme se podívat zpátky do té knížky, kde si to můžeme přečíst. Takže, OK. Uh, wow. Takže, takže teď tady máme. Uh, kolik jo, penízku, když máme, máme 20 až, 0 až 20 penízků, tak to znamená jako jaké penízky, když máme 21 až 40, tak jsme Woody, když máme 41 až 60, tak jsme bas raketák, pokud máme 61 až 80, tak jsme Toy Story fanoušek, pokud máme 81 až 100, tak máme Space Ranger, a pokud máme 100 a více, tak jsme Pitch Black, což je tedy, pokud se nepletu, autor této mapy, takže jsme stejně dobře jako autor této mapy, což je úžasné, ale... Já si stále nejsem jistý, jestli teda opravdu jsme to počítali správně, jestli jsme ty peňsky nikdy neměli nechat, protože se mi nezdá, že bychom jich měli opravdu tolik, anebo jestli je to hodnocení takhle snadné. No, pravděpodobně, pokud já si myslím, že se to spočítal správně, takže určitě vy mi do komentáře můžete napsat, můžete napsat, můžete mi napsat, jak jste si dařili vy, já jsem tedy skončil ze 166 body, což není nejhorší, si myslím, a... Myslím si, že je to opravdu super. Takže dáme a pánové, toto byla mapa Toy Story 2. A osobně musím říct, že z této mapy jsem naprosto, ale naprosto navšen, opravdu znovu a znovu říkám, že to je zřejmě nejlepší, nebo ne zřejmě, určitě je to nejlepší mapa, do Minecraftu, kterou jsem kdy hrál, opravdu vyvolala ve mně neskutečné množství vzpomínek, opravdu, opravdu to bylo nádherné, dokonce, když jsem dostal, co sami víte, s jsem o tom, když jsem dostal chuci Toy Story 2 zahrát, já dokonce, dokonce mám od, od fanouška jménem Victor mám, dokonce mi poslal originální DVDčko Toy Story 2, takže já už ho mám doma, takže na kanále House Gaming se pravděpodobně Toy Story 2 objeví jako normální hra, možná někde na live streamu nebo jedno video z toho nevím, jestli z toho bude vyloženě let's play, ale určitě se z toho něco objeví, protože to je hra opravdu, tak mám na neupřízeně množství vzpomínek, samozřejmě tam je problém tedy, že už to nejde klasicky rozjet na Windows 7, ale přes jakýsi emulátor, a tak podobně by to pravděpodobně mohlo jít. Takže já jsem byl nadšený, já myslím, že teď je ten správný čas na to, aby jsme si zapnuli game mode. zkusili se tak jemně prokopat tady s dmy, a podívat se na to, jak celá mapa vypadá zvenku a podobně, ty kráso. <laughs> Takže tady jsme, takže toto je tedy, to jsou ty malé místnostky, kde jsme procházeli. Teď jsem se ani nevšiml, že byl prosklen strop. Tady je samozřejmě garáž, ty kráso. Takhle zvenku to samozřejmě není, není nějak jaksi propracované, samozřejmě tomu se není co divit, už nám zase prší. Ale myslím si, že i tak, že i tak je to opravdu úžasná mapa. Já jenom napíšu VA... R... A samozřejmě tamto je ten bonusový obrázek, který jsme viděli, tady jsou vidět jakési redstoneové obvoly, to je, to, to je ta garáž, kterou jsme procházeli, což, což je úžasné. Uh, tady tuši, tyjo, letíme nějak pomalu, tady tušíme, letíme k Andyho pokoji. Ano, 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 Andyho, Andyho pokoji na nás čeká právě zde. A přesně tady někde, jo, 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 tady máme, tady máme schodiště, které tuším, že tady pomocí Chunk erroru vidíme dovnitř, protože a nebo ne? No samozřejmě tady bychom, jo, už nám toto naskakuje. Tady bychom samozřejmě dovnitř normálně vidět neměli. Tady je jakýsi tunel, který ani nevím. Jo, jo, tu tím jsme vlastně šli. Tímto tunelem jsme vlastně šli do té garáže, pokud se nepletu. Ano, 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 ano. A celé jsme tu takhle krásně prošli. Takže já si myslím, že že v, jako vlastně na... Jak bych to řekl, venku na té mapě není co vidět, ale musím říct, že tady jsme toho našli strašně moc. Tady někde je určitě i ten jump, který jsem úplně lakem proskočil, že ani nevím jak. Schválně to je on, počkat, schválně to zkusím, hele, tady když to zapnem. Jo, to je on, to je on, tak sám teď ho zkusím proskočit znova. Teď mám kreativ, takže počkejte, já si vypnu kreativ a schválně se ho proskočím znova. Či předtím, a teď zkusím jenom jeden pokus a pak, pak jdem, takže počkejte. No, a, ne. ne, ne. <laughs> tak to nám nevyšlo, to nám nevyšlo a jsme opět tady, takže já si ještě, já si ještě napíšu game modu, letím zpátky na konec této mapy a e, koukneme se zpátky na první spine point, který nám vlastně, k, vlastně na místo, kde jsme se poprvé objevili v této mapě, e, tamhle nám běží furt zacyklovaný redstone, ale jelikož už mám upgradovaný komponent v mém počítači, takže mi to vůbec nevadí a podíváme se opět na konec této mapy. Toto, toto, toto finální schnutí těch minimálních se mi opravdu líbilo. Opravdu jsem z něj nadšený, já tady ještě koukám, jestli jsem na hru někde nevynechal ten frames, abych si zbytečně nepřičet body, které mi nepatří, ale pravděpodobně ne. A takže opravdu mé cílové skóre bylo 166 bodů, což si myslím je fantastické a určitě mi napište do komentářů, na kolik jste měli vy, pokud jste tuto mapu hráli. Takže dámy a pánové, toto byla mapa Toy Story 2 a já se s ní loučím tady pomocí stisknutí tlačítka, kde jsme se objevili, ano, přesně na tomto místě jsem se objevil právě ze začátku a to jsme, to jsme tuším někde, někde ano na polici, na přecíni, tahle je ta kitka, na které jsme nechali několik penízků a vůbec nám to nešlo, to si moc dobře pamatuji. A myslím si, že je právě správné, že když jsme tu začali, tak tu můžeme i skončit. Já budu strašně rád, když mi do komentáře napíšete jedna, kolik jste měli bodů, pokud jste tuto mapu pařili. Jednak, pokud mi napíšete, jak moc se vám tato mapa líbila, protože já opravdu musím znovu a znovu říct, že jsem z ní nadšen. A e, nevím, jestli autor vyslyší mé prozby a přání, ale určitě by byl šťastný, kdyby vyšlo pokračování za, například za pět měsíců, kdy samozřejmě, pokud se hráli to už tady dvě hru, tak tam bylo několik dalších lokací, jako například zahrada, staveniště a tak podobně. Takže to by se mi opravdu líbilo. E, na závěr bych vám opravdu chtěl strašně moc poděkovat za to, že jste po, po celou dobu této série neuvěřitelně lajkovali, odbírali a hlavně se na to koukali, protože opravdu zhlédnutí u této mapy jsou fantastické a vám za ně strašně moc děkuju. Doufám, že jste se bavili stejně jako já, protože opravdu e, touhle, touhle, mapou se pro mě natáčení stalo opravdu radost, na které jsem se, na které jsem se těšil, protože mapa mě opravdu bavila. E, samozřejmě nyní je otázka, co budu točit dál, já se pokusím najít e, další mapu nebo se vrátit k mému let's play, uvidíme. Pokud byste měli nějakou adventure mapu, kterou byste mi doporučili, která je například podobná tou studenou, jednoduše je to úplně jiná mapa, kterou byste rádi viděli, tak mi určitě napište do komentářů vaše tipy a rady a návrhy. Já jsem za ně moc rád. Ještě jednou děkuji za to, že jste po celou dobu této série byli se mnou. Doufám, že budete s námi i nadále. A já děkuji moc a e, díky hlavně autorovi za tuhle skvělou mapu. Takže já se s vámi loučím, mějte se a ještě jednou díky moc. Čau, čau a s Bohem to historie 2 Adventure Mapu.